Tomáš Tomeček se v lednu roku 2018 stal prvním pilotem závodního kamionu, který dokázal dokončit dálkovou rally bez navigátora nebo mechanika v kabině. Do Tatry s ještě vzduchem chlazeným motorem se posadil úplně sám. Úspěšně zvládl všech 12 etap, které pořadatelé Africa Eco Race nachystali. A druhé místo v cíli, to je úplná fantazie. Nápad jet Afriku sám v kamionu měl Tomeček v hlavě už dávno. Nahlas o něm poprvé mluvil před 2 lety, když jsme ve Francii navštívili Jeana Louise Schlessera, ředitele Africa Eco Race. Nebyla to tedy žádná znouzecnost na poslední chvíli, naopak byl to velmi pečlivě připravený a promyšlený plán. Veřejně se ale o celé akci radši dlouho nemluvilo. Oficiálně jsme všechno mohli ohlásit až po přejímkách. Navigátor letos není, jedeme, nebo pojedu vlastně sám, což si chci, co už si dlouhodobě jako mám v hlavě a díky tomu, že jsem předtím měl Vojtu Morávka, pak Laďu Lálu jako navigátora, předtím ještě dlouho předtím Andreho Azeveda, tak to nešlo zatím nějak moc realizovat, ale letos to dopadlo tak, že to se snad povede, jo, tu věc, co vlastně jsem si myslel, já nevím, před 20 lety, a tak to snad dneska klapne, nebo letos klapne. A je to o tom, že si chci vyzkoušet jízdu sám, podobně jako na motorce, protože ruku na srdce, a je to jasný, s motorkou vždycky člověk jede sám. Jo. Když tam má za sebou kočku, tak ta kočka to neřídí, tu motorku. Jo. A mně to připadá, tím motorkáři mě připadají úplně blázni, jo, od jak živa. Jo. Já jsem si na začátku té své kariéry taky kupoval motorku, že bych jel jako na motorce, ale nedopadlo to. A tak dlouhodobě tady ty motorkáři obdivují, když jsem to jako nikde neříkal. A chtěl bych si to vyzkoušet s tou desetitunovou motorkou také. Jako. Takže bude to asi spíš o tom dojetí a o tom dobrém pocitu z toho, že jako se to daří. Jo, a nebude to asi jednoduché, uvidíme, jak to dopadne. Okamžitě se vyrojí pochybovači. To není dobrý plán, vždyť jet bez navigace to nemůže dobře dopadnout. Nezvládne defekty, jak chce těch 10 tun vykopat z písku a podobně. Ale to už Tomáš neslyšel. Byl s Tatrou na lodi, pak v Maroku a začal závodit. Na start Africa Eco Race se postavilo 12 kamionů. 2 Iveca týmu De Roy, vedle nich Manny, Duffy, Mercedes, Scania a Tatra. První marocká etapa měřila jen 92 km a Tomeček se v ní teprve školil v práci s ruličkovým roadbookem, jaký používají motorkáři. Měl ho upevněný nad volantem, jenže si ho špatně založil a roadbook se mu odvíjel moc rychle. Pak odešel motorek a přestal se převíjet úplně. Bylo z toho 9. místo v etapě, i když jen s malou ztrátou. V ten moment zasáhli motorkáři Jan Zaďko se Zuzanou Nováčkovou. Po jejich nezištné pomoci pak mohl Tomeček počítat s roadbookem už po celý závod. Ve druhé etapě to bylo o mnoho lepší. Český pilot se sice musel vyhrabat z jednoho dolíku, ale v cíli byl druhý. A na stejnou pozici vyskočil i celkově. Někteří jeho soupeři měli na trati velké problémy, včetně druhého De Royova Iveca. Pořád ale zlobil motorek převíjení roadbooku, měl problémy utáhnout objemnější ruličku. Ve třetí etapě měl Tomeček pomalý defekt a zajel třetí čas. Těsně ho přeskočil Jan van der Laar s Duffem, v cíli byl přesto docela spokojený. Bylo to dobrý, jsem rád, že jsem dojel. Zase mi to začalo zlobit, ta navigace, to přetáčení ke konci, tak jsem rád, auto funguje úplně úžasně, tlumí, skáče, fičí jako hrom, doufám, že to vydrží do Dakaru, paráda zatím. Tak ono, říkám si na tu navigaci, je to všechno rychlý, strašně, ale zase se cítím jako, tak jako svobodněji, jo, když tam nemám toho navigátora. Je to sice možná nebezpečnější, ale o to víc obdivuji ty motorkáře, co vlastně s tím, jak dokáží jezdit rychle a jak tomu dávají kládu, takže super. Čtvrtý
Čtvrtá etapa byla rychlá a prašná, často se letělo až na limitu 145 km za hodinu. Tomeček v ní dokázal odparat Van der Haara a důležité minuty najel i na Kováče ze Skánii. Do cíle ale dorazil s dalším defektem. Navíc si někteří pořadatelé ještě pořád nezvykli, že s razítkem do výkazu musí chodit k řidiči a ne ke spolujezdci. Jo, tak první 200 km bylo hodně prašných a bylo to hodně rychlý, navigačně trošku náročný, tak jsem rád, že jsem tady. Nasledoval jsem bod po bodu, jsem se snažil ten roadbook a byl to přesně napsaný, tak jako teďka letos úplně je to perfektní ty roadbooky. Pátá etapa byla zcela nová a zase hodně rychlá. Dokonce v ní pršelo a Tatra přišla o jeden stírač. Etapa končila u Atlantiku poblíž města Dakla, kde celý konvoj strávil volný den. Ten připadl, jak se patří, na neděli. Tomeček byl v půlce závodu uchlazen na druhé příčce za nedostižným Derojem. Za ním se na dostřel drželi Kováč a Van der Haar, další kamiony už nabírali ztráty. Pan Kinkl a Jacinto dokonce kvůli technickým potížím skončili. Šestá etapa a zároveň sedmý den závodu byla ve znamení transferu. Odpočinutí účastníci Africa Eco Race vstávali brzy, po čtvrté hodině raní už byl bivak v pohybu směrem k marocko-mauritánské hranici. Tomeček opět zaznamenal druhý čas a na nejbližšího pronásledovatele už měl k dobru téměř hodinu. Zvykli se na něj i razítkující časoměřiči na checkpointech. Před závodníky ale ležely ty největší výzvy. Nejprve dvoudenní maratonská etapa bez možnosti servisu vozů a pak duny, duny a zase duny. Tatra musela v následujících dnech vydržet téměř 1000 km bez mazání, výměn filtrů a další běžné údržby. Po sedmé etapě, tedy první půl maratonu, se ukázalo, že nic víc ani nebylo potřeba. Technika šlapala jako hodinky a největší péči tak bylo potřeba věnovat přípravě roadbooku. Tak výhoda, nevýhoda, tak výhoda je, se ukáže, jestli jsem sám v autě nebo nejsem, až v cíli. Jo. Ty další etapy, co budou následovat, se ukáže. No a hlavně jako malý tým máme výhodu v tom, že máme skvělý podvozek tatrovácký, máme českou Tatru, která zatím funguje perfektně díky těm tlumičům a díky té konstrukci, která je sériově a jsme rádi, že jsme tady. No. Druhá půle maratonu přinesla první drama. Za prvním checkpointem se oranžová Tatra zastavila a Tomeček musel poprvé ven. Opravu přímo na trati osmé etapy si vyžádala únavová trhlina v trubce kompresoru. Tento díl naštěstí Tomeček v autě vozí. Oprava zabrala půl hodiny a jelo se dál. Ztrátu se dokonce podařilo částečně dohnat, ale stejně bylo čtvrté místo v cíli příjemným překvapením. Následující dvě etapy obsahovaly to nejlepší, co lze v Mauritánii najít. Perlou letošního ročníku Africa Eco Race měla být devítka. Nejvíc písku, nejvíc dun, nejkrásnější scenérie. Dunové pole nakonec měřilo přes 100 km a vykopávat se z něj musel každý. Až na Tomečka, který v této ani žádné jiné etapě nemusel vzít jedinkrát lopatu do ruky. Desítky závodníků zůstaly na trati dlouho do noci. Nejtěžší etapou byla nakonec ta desátá. Tady už se zásadně zahrabal i Deroy a musel přijmout pomoc krajana Van der Haara. Potíže měl i český pilot. Dnešní etapa byla opravdu těžká. Po 50. kilometru, nebo na prvních 50 kilometrech se mi povedlo bohužel rozbít dohušťování pravého předního kola. A tím pádem mi ucházelo pravé přední kolo, ani jsem o tom nevěděl. A jak jsem pouštěl po tom buginu, tak jsem měl na ostrý kámen, který mi tu gumu rozřezal, tak jsem musel zastavit a dělat gumu a současně jsem musel vyměnit to dohušťování na tým disku. A potom, jak jsem to asi ztratil, jsem 25 minut, 30 minut, tak jsem potom pokračoval po trase, dá se říct stíhací jízdu a vlastně potkal jsem, bylo to hodně písku, jo.
hodně kamení, jak jsem musel pořád nahušťovat, což ta trať jako zvládá, neměl jsem naštěstí další defekt. A viděl jsem v dunách kamiony pana Kováče, který tam udělal spojku a předjel jsem many a jsem teďka tady a jsem rád. No. Odpadnutí Kováče znamenalo, že si Tomeček upevnil druhou příčku s přibližně hodinu a půl velkým náskokem na Bandelára. Zbývala jedna ostrá etapa a zkušený jezdec věděl, že obrovský úspěch je na dosah. Vyrážel do ní uvolněný, s plně připravenou a fungující Tatrou. Na začátku speciálu čekalo zase pár dun, ale pak už to bylo spíše rychlé až do cíle. Do něj Tomeček dorazil ve druhém nejlepším čase a při jízdě na hranice se Senekalem už se mohl vychutnávat triumfální pocity. Poslední 12. etapě se na původní rally Dakar vždycky říkalo málací a tuto tradici při všech 10 ročnících zachovali i pořadatelé Africa Eco Race. Projížďka po pobřeží Atlantského oceánu a slavnostní ceremoniál u Růžového jezera jsou odměnou všem statečným a vytrvalým, kdo zvládli 6000 km od startu až do cíle závodu. Tomáš Tomeček v kabině úplně sám dokázal všem pochybovačům, že když se to umí, tak to jde. Během 11 měřených etap vystoupal 9x na stupně vítězů. Tomeček i jeho Tatra si zaslouženě vydobili velký respekt soupeřů. Je to super, jsme tady, jako děkuju partnerům, kteří mi to umožnili, děkuji své rodině, která mě půl roku neznala teďka, tak nám už máme co vylepšovat samozřejmě, jako budeme pracovat dál, jo. Pro mě to práce, tak já bych ještě chtěl nějaký ten rok dělat, nebo nějaký ten pátek, uvidíme, jak to dopadne všechno. Každopádně děkuju všem, co mi pomohli a co mi podpořili a přeji všem vše dobré. Jako. Já jsem jako rád, že to bylo především sportovní jako zkouška a my se snažíme být jako v tým našem týmu, nejsme tak jako super s velkým rozpočtem, být hodně efektivní, jo? A díky našim partnerům a díky té podpoře, co mám kolem sebe, že nejsem jenom Tomeček, je to spoustu dalších lidí, jo? Co mi pomáhají, tak můžeme tady to vyzkoušet a můžeme se s tou naší Tatrou jako zkusit, co to dokáže. A je vidět, že vlastně můžeme konkurovat těm normálním týmům, ne těm super, protože na ty super týmy potřebujeme super investice a ty jako musí zůstat samozřejmě v Tatře, v fabrice musí se investovat úplně do něčeho jiného, ne do našeho týmu, protože to závodění je až taková ta třešnička na tom dortě, jo. Takže tak nějak.